ryb. Joha, já jsem si zapnul. LOL, jsem tě měl nechat mental. Kámo, někdo stojí. What the fuck? 20 000 za to, že chcípneš? Holy shit. Sluší ti nahoře, jo? Holy fuck. Cože? Už máš HPK. Dost. Tak kolik, vole? 430. Pár nábojů. Po zemi prachy. Prachy, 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 prachy. Holy fuck. LOL. What the fuck? Okay, to máme. Down. Tak. Teď máme ještě jeden úkol. Se prodá. Musíme dojít nahoru, no. Bedna. Bude mi to musíme jít? LOL. Jdem náhodou úplně špatně. Ne, to jde. OK. Ono! To skočí k nám. Dobrý úlet.
Tady nechceš spadnout dolů, abys to zase obcházel. Ty random skákající granáty, to je dobrý úlet. Holy fuck. Granát? Mě sem hodili? Are you normal? Pěkně. Špatný štít. To je nějaká bedna s nábojema. OK. Tady je nějaká velká bedna se zbraněma. Ty ve, cože? Takový trash. Prodáme. O! Oh, lol. Ale to je pro mě, koukám. No a pak další trash, ty vole. Co dělá tady to? Plus 55% zbraní velikost zásobníka. Plus dvě kova. Wow, koukej. Okay. Tohle bude cool. Mám dvě ultimátky, jakoby. Doufám. Tak. Pohoda. Takže můžeme jít takzvaně do prdele. Joink. Joink, tady ještě nějaká krabička. Lol, mě to přidalo k každému náboji navíc, tyjo, ten, co jsem tam měl. Jsem měl na brokovnici dva náboje, teď mám tři. Říkám, že já už mám ve sniperce 12 nábojů. To je tím mým vylepšením, tyjo. To je dobré, jo. Já mám na to taky perky. Wow, tak se nám to ještě násobí, to je fajn. Já jsem Selek. Co tady nebudou zase respawnutý? Vypadá to, že ne. Půjdeme si pro ten vykřičníček vpravo. No tady odevzdáme ten úkol. No zatím teda může žít. Tak jo, jdu za tebou. What the
fuck, oni mají taky elektrický už. I don't wanna die, a stejně jsem ještě jaký YOLO brother, ty vole. Prodáme. Dej toho psycha hlavně. Nice. Wow. Taky sniperka koukám. Ty vole, dostávám dobrý ranec, ty vole. Tepe. Ty kokos. OK. LOL. Jakou dostal frajer. To je zase claptrap, ty lol. Tam to je kousek, to je fajn. Kousek? To budeme muset celý obejít, kámo. Ta sranda nás teprve čeká. Lol. Já nevidím přes ty nálože, ty. Well, shit, look at that. Holy fuck. Hellfire. Za náma ještě jeden. On je tam bugnutý, lol. Už je mrtvý. Pohoda. No, tady je to velký. Holy fuck! What? Pizduk! Cože?
What the f***? Tě jdu zachránit, ty vole. Dobrý, to je zelený a mrtvý. Jo, jo. No, když se budeš trefovat do toho bocasu, tak to je... jsou hned mrtví. Já mám hlavně posledních kamo 12 nábojů do snadě trofky. Lol. Je tady nějaký shop? Tady není žádný shop. Hele, tak já ti vyhodím to. No, dobrý samopal. Jo, on to není úplně samopal, ale dobře se s tím střílí. To je ono? Ne. Tohle je asi ono. Jsem ti vyhodil něco jiného, lol. Má to teda 6 nábojů v tom, ale má to nějaký damage aspoň. Ale tenhle ten badázer váč, ten se mi vůbec nelíbí. What the fuck, co tu chceš? Nice. Žádný krabice, co? Ale bolí to od něj docela. Jo, tak si budem si vyměňovat názory teda. Jo, to seš ty, lol. Dobrý. Tam je něco modrýho. Elektrizující granáty. Sweet. What next
expecting that. Když bral nějaký healing teda. Armament here. To se protřídu voják. Tak, bude to lepší než to, co mám teď. Plus 20% týmová doplňková, plus 20% zkušenosti navíc. S nějaký plus 3 rozmístění skill, kuráž skill a rychlejší nabíjení, no. Ale tohle to, co mám teď, tak to je lepší. WTF? A tak co pak nám dá Claptrap teda? Ale vylečení adventáře, nice. Aha! Davaj. Není problém, pane Claptrap. Tak pojď, otevřeš nám něco speciálního. Vypadá to, že... Jo, mohl by. Ne, nemohl asi. Že nám dal lahve s chlastem. Kalba taky dobrá, vole. Co? Kalba taky dobrá. Tak to tam zapni, no. Vidíš to, hýle. Tady se chce zase ten badass skák, ty vole. Plamený granáty. Lepší jsou taky ty, co hodí, to oni tě pak vidí. Jo. No vidíš to, prodáme sračky. Tady máš skill plus 44% přesnost. Plus 3 zaměření skill, dravý pták a predátor. Celá dobré, ty. Nevím, jaký máš teď aktuální. Leusty. Ale já na něj nemám. Já tě ho koupím, jestli chceš. Já nevím, co dělá ten tvůj teď, viď? Já mám teď akorát vylepšenýho toho ptáka, nic víc. OK. Takže já to prodám, jo? Jo. Já jsem si to koupil. Tady vyhodím teda. Tak. A kolik máš ty peněz? Já teď... Mě bylo hrozně moc peněz, nevím jak to možný, kámo, to je jedna dílů s těma penězmi. No... Měl 20 tisíc, vole, a teď jak jsi mi to hodil, kámo, tak mi to skočilo a já mám 81 tisíc. Lol. Tak, mám větší inventář, beru 24 věcí teď. Je fajn. Ty jsi musel taky dostat, ty jo, za ten úkol zvětšení inventáře. P
Půjdeme asi do New Haven se portnem, odevzdáme tam všechny ty úkoly a budeme mít zase nějaký peníze. Tady. No vida, tak to tady všechno odevzdáme. Ty zelený, jo, ty jdeš tam, takže já jdu sem. Zastali jsme hned další úkol. Tak. $20,000 za tento quest jsme dostali. Holy fuck. Další skill. Zabijí nepřátelé značně z rychlost střelby a redukuje zpětný ráz na pár sekund. Plus 9% kapacita zásobníku a redukce zpětného rázu, to je taky husté. Pohodě. Tak. Mám jeden úkol v Rust Commons. Tak, nemáme tady nějaký vykřičníček. Tady nemáme nic, dobré. Půjdeme teda ještě jednou do Rust Commons. Půjdeme si tam pro ty láhve s chlastem teda. Máme hned před náma. A kolik první díl má? Ten první díl má kolik těch? Vůbec nevím, hele. Ale bude to dlouhá herní doba. Tak nasedej, more, ne? Já jsem načal zbraně, já chci právě vyzkoušet jenom.